jste vydrželi, já se vrátím na práci, lehce popsat, ale budu rád, když někdo z tady se sám řekne pár slov. Jinak přivezl slavnou evropskou kurátorku Helenu Fencelovou, která jsem rád, že vidí dožilý stranu. Ona vychystá adventní výstavu v galerii Mini Karlovary, proto je tady mezi námi. Takže Martin Kahn. Dobrý večer, já jsem moc rád, že jste se sešli v tak hojném počtu, jsem ani nečekal, protože Pepa řekla teda poslední výstavě s panem Pechoučkem přišel 8 lidí v Chebu. To se jako nekonalo, tak to jsem spokojen. Tři dny jsme to tady instalovali, já jsem předtím ještě jako něco dodělával a tak, takže práce se nevyšla úplně nejvíc. V první části, tak úplně na začátku, baráček, se jmenuje Neojur, to je taková zvětšená vlastně větnamská, nebo turecká, nebo polská, taková taška Neojur, je to prostě takový hra na přesouvání se, možná všude po světě. Pak jsou tady další naše republiky, které jsme těch jako za pár desetek let jako měli, které se různě rozdělovali, spojovali a pak úplně rozdělili. Pak jsou tady současné mé obrazy, které jsou z nich deformované jako ve tvaru, takže jsou spíš objekty, sochy, obraz, to všechno dokupy, tak jako já mám problém s pravoubným formátem, výma tomu nezapává ten se podařil standardním tvaru. Jinak, to asi, jo a úplně to je napsání pana kurátora, já bych to sám jako zahrnul do instalace, ale to jsou moje poslední vlastně jako komerční jako záležitosti a jsou to pódia, festivalové taneční kluby, spíš už tak jako než socha, tak je to architektura, ve který, která je hodně jako multimediální, kde jsou v podstatě jako obrazový a světelný a vlastně ty hudební nosiče a stává se tam jako, jako dramaturgy, jako filmový až, jako, takže to je takový jako nadoprovození této expozice, vlastně, aby byl to dle pana Pepy Omáčky, ale z kurátora úplně kompletní. Děkuji. Evropských mluvních kostelů, takže těšíme se a račte na pivko.